Ahoj, je 23.2.2023, 19.00 a právě teď vychází Sons of the Forest, pokračování legendární survivalové akce Forest. Tuhle tu hru si budeš moct zahrát kooperativně s kamarády, je to až pro 10 hráčů a tahle hra tě přivede na skvělý survivalový ostrov, kde budeš muset přežívat proti hordám nepřátel různýho druhu, různých mutantů, kanibalů a všech možných hororových bestií. Samozřejmě se setkáš i s klasickýma mechanikama a různých survival her, takže tady budeš muset samozřejmě pít, jíst, stavět nějakou základnu, ale nově tady budeš moct potkávat i různý NPCčka, který budou s tebou a budou ti pomáhat v tvý cestě za přežitím. Tahle hra je poměrně hodně propracovaná, ale je i hodně hororová a je poměrně dosti složitá. Nabízí opravdu solidní intenzivní zážitek, co se týče kombatu, takže určitě se na ní vrhni, koupíš ji na Steamu za 30 euro a dej odběr, uvidíme se u dalšího videa. Čiego!